Policejní technici ještě teď kopou na její zahradě a hledají ostatky vysloužilých psích matek, kterých se měla podezřelá ohavně zbavovat. Vystrašení sousedé zavolali na místo policii, měli strach, aby se chlapci něco nestalo. Navíc tu nebyl sám poprvé. Pokud má mladý člověk o půjčku zájem, vyplatí se neponechat nic náhodě a na papírování se pořádně připravit. Na dům vám stát půjčí až 2 miliony korun. Na koupi bytu pak maximálně 1 200 000 a na jeho modernizaci 300 000. Výhodou je nízký úrok, aktuálně 1,12%. Už teď se ale ekonomové shodují, že peněz je ve fondu málo a to je teprve začátek kritiky. Prostě takové české řešení. Tady se můžete ještě podívat na přehled jen některých z mnoha podmínek. Malé lékárny vyhlašují válku svým velkým konkurentům. Často totiž bojují o přežití. Velké apatiky, mnohdy spadající pod nadnárodní řetězce, totiž podle nich nabízejí léky levnější a často i dříve, než se dostanou třeba k lékárníkům na vesnici. Se vám víkend vydaří za jakéhokoliv počasí, sledujte dál televizi Barrandov, no a uvidíme se zítra.